Čuješ na mě? Yes, sir. Takže lidi, my už jsme pustili na nové. To bylo hodně depresivní, jak jsme se rozjeli na zpátek. No, my jsme už zavili v pustili na novém zápase. My jsme se odjeli pačím směrem a potom jsme... No. No. A teď konc. Se musíme nějak... Teď se musíme lidi nějak dostat, dozvědět. Znám nám to. Hele, to jsme my lidi. Uf, lidi, dobrý. No tak to je v pohodě. To je ono. A v kolik lidi, v kolik se teda odjíždí ten regiojet? Nikdo neví, protože to je napsaný. Tak jo lidi, my vám hodíme střih a až nám pojede vlak, tak se ozveme. Jo, ahoj. Tak jo lidi, už nám tady šel poslední vlak Interjet. Poslední vlak dnešního dne Interjet. Aha, blbej vagon. Za to jsem. Rychle. Tam leží Coca-Cola. No. Lidi, jak tohle to bylo teda? Lidi, už jdeme. No. Tak jo, lidi, konečně se nám podařilo asi po 2 hodinách nastoupit. A teď konc, kde máme místenky? Tady máme místenky, lidi. Lidi, my sedíme v děsním koutku, jo? To je paráda. Děské kino, nice. Co máme takhle jeden schůdek, druhý, třetí. Pojď. A lidi, my jdeme sednout a zatím vám hodíme střih, tak čau. No, tak čau. Takže lidi, tady máme takhle kino. No. A pojďme si ukázat záchody. No. Já si to otevřu, protože ono to je takový zadivný. Jako spoj je hezký. Jak lidi vidíte, nejsou tady žádný dveře, což je hodně dobrý. No. Kam přichází to nejtěžší. Záchody jsou volné, takže... Tak. 2000 years later. No, takže lidi, tohle to jsou teda záchody. Hej. Ale, tak jsem se neděl, tak bojoval jsem, ale dostal jsem se nějak do toho. No, a tady mám nějaký koš. No. Dobrý. Toaletní papír, záchod. Papír, záchod. Tak. Tady máme vodu. Voda teče. A co větrá? No. Je hrozně to podobný Railjet. No jinak to je asi zatím dobrý a pro zadní čas. 1 hour later. No počkej, ale... No tak jo lidi. My už budeme vystupovat. No. A... Po tady těch 5 nebo kolika hodinách ve vlaku, možná 5,5. No. Už budeme vystupovat, co je paráda. Bylo to moc hezký. Čeká už má vlak. Jako, jo lidi, no ještě jede vlak domů. No. Takže, ale to už natáčet nebudeme. Ale dnešní vyhrává Lao Express. Taky si myslím. Jo, když jsem něco takového neříkal, že bude nějaká soutěž, ale... Tak jo, můžeš asi. Samozřejmě to bylo, že trochu speciální. Tak otevírej. Tak jo. My už tady takhle pěkně vystupujeme. Viděli jsme, jak jsme krásný. Tak pojď, Čokouši. Ještě hlavní nádraží, Prah, Šandau, Drezen, Hauptbahnhof a Berlin, Hauptbahnhof, D s odjezdem 16 hodin 34 minut, jeden na tu výšní 3.
Jo, lidi, takže to je a tady mám takhle první. Ale ono tam není moc lidi vidět. No nic lidi, tak my půjdeme na náš vlak domů a loučíme se s váma a prozadím asi ahoj. U dalšího videa zase čau.